Dobré dopoledne, já si moc vážím, že jste vážili cestu k nám tady na akademii a za Popelkou. Dělali jsme si takovou rešerši mezi kolegy a žáky a jedna z těch největších hodnot nám vyšlo právě, že se rádi setkáváme, a to nejen nuceně, ale i dobrovolně. Tak jsme pojali i toto setkání tímto způsobem a důkazem toho je, že přišli i ti, kteří do té školy nemusí a kteří tu 70, kterou slavíme, tak částečně taky zažili a úspěch Popelce přinesli v těch předchozích letech. Tak toho si moc vážíme a vítám vás tady mezi námi.